Chlape, je trošku víc doleva. Doleva! Tohle, chlape. Chceš nás zabít? Tak, pokud jsi připraven k jízdě, můžeme vyrazit. Tak můžeme jet. A co pás? To musím, jo. Táta se taky nepoutá. Kdybys byl u zkoušek, tak už letíš. Už sedíš vzadu. Ať se kluky připoutat a jedem. Já nenávidím tak pásy. Já se nikdy nebudu poutat. Tak. Blížíme se ke křižovatce, jaká tady bude situace. To stíháme. Ty jsi nevšiml, že tam je stopka? U zkoušek už by si letěl. Ty vole, chlape, tam máš 180, chceš nás zabít?